Bráško, proč to točím? Proč vychází takovýhle video? Nikdy by mě nenapadlo mluvit o něčem takovém. Ale jo, musím se s váma, se všema creepypasterma o něčem promluvit. Nevím jak teda vy, ale asi jsem jedinej, nebo já nevím. Máme problémy s tím, že YouTube se nelíbí absolutně žádný creepypasty a ne prostě strašidelný příběhy, kdo neví, nebo kdo to slyší prvně. Je to content, na kterým se snažím i já něco jako začít, protože mně přijde, že to je docela dobrý způsob, když jakoby jste takovej aka herec, chci tím říct, že vás baví třeba něco vyprávět, nebo vám někdo řekne, že máte třeba dobrý hlas, že jo. Takže třeba to chcete zkusit. No, jenomže každý, řekněme si na rovinu, jo, i někdo, kdo má 4000 odběratelů jako já, by rád začal aspoň z toho něco málo vydělávat. Co tak točím ty videa, prostě já vím, že jich není moc, protože stále přemýšlím, jestli to má vůbec smysl točit ty creepypasty takhle. Ano, já to samozřejmě chci točit pro lidi, který to baví, jestli se je někdo častej, tak to určitě chci točit pro ty lidi, ale samozřejmě i já z toho prostě chci vidět nějaký progres a nějaký profit, protože do toho vložím i svůj čas a jo, upřímně si řekněme, není tam sice moc editu v těch creepypastách, ale dlouho, kolikrát i třeba 2 hodiny, když to má creepypasta má hodně, u toho sedím třeba 2-3 hodiny a editu, furt si dokola pouštím ten můj hlas a ano, už mi z toho docela hrabe. No ale tady není tohle z důvodu, co jsem vám chtěl jako hlavně říct, ale chci vám ukázat, jak YouTube totálně zabíjí creepypastery. Nebo minimálně já to tak vidím. Když se podíváme do studia YouTube, který máme právě tady, aktuálně jsem natáčel rituál polního muže, který má hrozně malo zlínutí. A což chápu, protože já ten algoritmus to prostě nevyhazuje ty videa, protože já jsem dement a netočím. Nebo točím hrozně málo, takže se podíváme na obsah. A můžeme se vidět, jo jasný, chápu u dead dropů, že to je omezený, protože to můžou brát jako gambling a což jako rozumím tomu. Ale to, že mi budou omezovat všechny videa a dokonce se jim nelíbí ani těch 5 záhadných a strašidelných videí. A jo, to se dá ještě možná pochopit kvůli hudbě anebo použitý videa. Někomu se to prostě nelíbilo a to video blokne. Nechápu, proč to teda blokujou, když to má stejně 167 zlínutí, to je nemůže absolutně jako nějakým to ublížit, ale dobře, ok. Ale potom tady nechápu, proč mi omezujou každý video, kde mluvím nějakým stylem o creepypastě. Prostě, že mluvím příběh. Ano, občas se tam může nacházet slovo o krvi, vraždě a takovýhle. To sice chápu, ale oni sami, když nahráváte video a zvolíte tam, dejme tomu, dobře, tak se na to nepodíváme, protože by to byl těžký průběh a já tady omylem teďka začal nahrávat video, ježišmarja. Dobře, tak si to vezmeme tak, že vy, jakmile nahrajete video, tak se vám tam spustí kontrola na zpeněžnění. Oni vám nabídnou, že to vyberete manuálně. To, co si tam, že se prostě přiznáte k něčemu, co jste tam třeba řekli, nebo o čem mluvíte, jestli to není moc jako pro nějaký diváky to. A za prvý, v každém videu, kde je krev nebo něco, tak určitě dávám, že to není pro děti. Pokaždý, když tam v tom videu vyzní něco o krvi, vraždě, tak to tam sám dám. A jakmile to tam dám, tak napravo mi vyjede, že to je stále vhodné pro reklamy. Tím pádem vy si budujete u nich takovou reputaci dobrou. Že prostě si to na sebe jak kdyby přiznáte, co tam je. No, pak tady zůstává ten otazník, proč ty videa jsou stále omezený. Už jsem jim tam teda, nevím jestli to absolutně pomůže, možná jo, možná ne. Když můžete, vy co nevíte, jestli máte taky nějaký problém u třeba menší creepypasteři, jestli máte problém taky s těmihle dolarama žlutýma všude na těch videích, zkuste si zažádat jedině o, když dáte obsah a kliknete na tady ten dolar zpeněžnění, tak si tam můžete vybrat kontrolu pro vhodnosti a inzerentů. Což trvá to, mají tam údajně, že to trvá 2 hodiny, ale řekněme si upřímně, teď jim to trvá tak 10 dní, jo. Protože já už to tady mám asi 6. ne, to bych kecal možná 5. den a stále nic, stále čekám, až budou schopní mi konečně zapnout ty reklamy. I těch pár korun, co z toho můžu vydělat, tak z toho nevydělám ani cent, protože
jako řekněme si, teď mi to skáče fakt pomalu a docela mě to sere. Budu přemýšlet, jaký ještě sekundární content bych točil. Přemýšlím i o záznamech ze streamu. Nevím absolutně, jak má člověk dneska prorazit na tom YouTube, když vám ty videa totálně všechny omezujou. A nechci tady teďka brečet, že to prostě je na hovno, ale reálně si přiznejme, že YouTube jde úplně do sraček, když vy se doslova přiznáte k tomu, co jste v tom videu řekli a oni vám vyhodnotí, že to je OK, ale potom vám to prostě zablokou stejně ty si... No nic, takže to bylo tak nějak asi obecně, co si o tom myslím, nebo jak to vypadá prostě s těma videama. Teďka jsem z toho docela smutnej, ale ještě vám chci říct posledním o tom, když YouTube mě takhle omezuje, tak vám tady takhle jako vecpu aspoň, jestli mi teda vyjde, teď jsem si tam zažádal o ověření účtu na Epic Games, takže v popisku videa máte můj kód, který můžete aspoň trošku mě tím podpořit. Když si budete, jestli hrajete nějaký Fortnite nebo něco, tak to zadejte do item shopu. Myslím, že to funguje i pro... Shit, teď jsem zapomněl, jak se jmenou ty auto. Rocket League? Myslím, že Rocket League se to jmenuje, jestli jsem to řekl špatně, jak sorry. Mělo by to fungovat i takhle. Tam zadejte, je to bezplatný, vy jenom prostě mě tímhle podpoříte, ať co zakoupíte, cokoliv, co zakoupíte v té hře, tak mě to dá asi 5% z toho. Což je málo, ale já budu za to samozřejmě rád, protože i to je podpora prostě nějaká. A nebo pokud byste mě chtěli podpořit nějakým stylem malýho donatu, nějakého malého příspěvku, ten je na streamu na Twitchi Virlax Live. A budu rád, když tam se tam připojíte ke mně a můžete se mnou popovídat o něčem nebo tak. Můžu s váma bavit úplně o čemkoliv, když teda pokud nebudu zažraný do hry, ale tak to se většinou nestává, většinou potom hra jde bokem úplně celá. No, ale to by bylo asi pro tohle video krátký všechno. Určitě tohle video nespočívá v tom, že tady budu něco rozebírat, fakt něco, že si tady vyhledávám nějaký, jenom jsem chtěl si trošku tady s váma poplakat o tom, jak ten YouTube je poslední dobou špatný a docela mě to mrzí teda, no. Protože jsem od toho očekával docela víc. No nic, nejspíš bude nějaký dead drop, nebo na streamu budu, možná jim napíšu e-mail, jestli to můžu otevírat na streamu. Přemýšlím si, udělám nový nějaký alerty nebo něco, nějaký banery, aby mi tam vyskakoval, aby ten stream byl trošku zajímavější. Takže se mějte hezky, buďte zdraví a čau.